proboha chcípni. Wow. Wow, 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 pozor, pozor, pozor. Jasně, frére. Jo, já minu, dobrý. Takže jsem zase to prokaučoval. Au, skvělý. Doufám, že se... Jo, dobře. Jo, dobrý. Au. Dál bych ho dál už, pro boha. No. Jo. No nic, no, tak si to dáme znovu. A on se ještě napije, dívejte se na ně, on se ještě napije. Tyfo. No nic, no, tak... Pro velký úspěch. Pro velký úspěch ještě jednou, no. Ach jo. To nemá ani cenu komentovat tohle, to je prostě, jo. Má vlastní neschopnost. No víte co, jo, já to udělám. Já to budu dělat, já to prostě začnu dělat. Tady si vyběhnu, schovám se. Drak možná použije plamen. Očividně ne, takže ještě jednou. Draku, děkuji, au. Tak, drak použije plamen a já získám 555 soulů, nazdar. Tak, teď tady tyhle dva kreténci. Pro boha, nech mě být. Děkuji. Tady ten frajer. Už se teda někdy... Ok, já jsem chtěl kopnout, nevadí. On se ke mně otočí zády, dobře. Tak, takhle jsem to chtěl udělat celou dobu, děkuji. Hele, Bloodstain. Aha. Tam mává sekerou dvakrát. A spadne dolů. Jo, tak to je profík. Tak, teďka dvě krysy. Hlavně se nenechat pojznout. Tak, šup, nazdar. Teďka třetí tady vpravo. Jedna, dva. Teďka žebřík. Šup, jeden nepřítel, bum, jedna, dva, tři, teďka bude za rohem. Seknu, OK. Teďka jde další, tak si ho dáme tohle, jedna, dva, tři, teďka vyřídíme tady toho dementa s tou píkou. Doufám, že se mi nepodaří se mi kopnout, výborně. Au. Hurá. Ale já se netrefím. A tak. Aspoň tak, ať se napiju. No a teďka doufám, že to hodí jako inteligent. Au. Dobrý. Nehodí to jako inteligent. Ty brďo, se mu to povedlo. Zázrak. Teď ty dva lučišníky. Jedna, dva... Au. Umři. Jau, to nebylo nejchytřejší. Tak, teďka přiběhne za mnou ten dement, takže znovu, tralala, už poslední. Jedna, dva, tři. Hurá. Bloodstain, nevadí. Tak a jsme tam, kde jsme byli, hurá. Si vezmu souly. 5126. To celkem jde. O to bych nerad přišel. Tak, už běží první. Kamera otoč se. Děkuju. Čut. Au. Tak. Třeba to bylo rychlejší, než jsem si myslel. Chlapče, stojí za prd.
jak umřel. Aha. Mhm. Prostě pak ho probodl. OK. Tak nepůjde tady tohodle. Nebo, jo, je za tím rohem. Hm. Tak ho prostě takhle půlnem. Šup. Hej, kámo. Hodil jsem ti právě kudlu do ksicht, vlastně do hrudníku. Jo, Kelly. Tady jsi zoufalý, chlapče. Blade Side Sword, no tak aspoň nějaká změna, je to lepší. Blade Side Sword. Talisman, bla bla bla, štíty. Ježiš, má spousta short a long swordů. Tady. 80, 123. Hm. Moje lepší bych řekl, ta moje sekera. Tady ten blbeček. Jo, dobrý, já bych rád šel. Děkuji. Tak jako já jsem se zasekl ve dveřích, nebo co doprčit? Demence. Tak pojď sem, ty ksichte. Jsem se tam zasekl jak mánička, tyjo. Au, skvělý. Už je nebavíš. Ale jako zkusil se napít, že jo, zkusil to. No a teďka tady ten velký frajer. Tady je to všechno, že jo? Vypadá to. Tak jo no, teď tady tenhle tlusťoch. Docela z něho mám strach, upřímně řečeno. Tak jo no. To je... Ten nahoře nějaký lučišník nebo kouzelník? Je skvělý, jo. Nejenom, že musím bojovat s nějakým velkým dementem. Jo, tam jsou schody, tam bych se mohl k němu asi dostat. Ale ještě musím uhýbat kouzelníkovi. Fakt skvělý. To co, já ho prostě... jo, dobrý. Já se nejprve schovám. Pak si najdu nůž a hodím to po něm a půjdu s ním bojovat ven. A rád bych byl, kdyby zběžel. Děkuju. Šup. Jo, bezvadný milimetřík, proč ne? Ty vole, ten je velký. Mami. To nebylo nejlepší, au. Rychle pryč, tyhle, rychle pryč. Nazar. Já mám strach. Víš co? Já na tebe zkusím fireball. Chytej. Aha. Au. Uf. A ještě jeden, pojď. Šup. Tak, teď se znapil, kamaráde. A tady to máš zpátky. Au. Tak jo. Tak jo, máme oba dva milimetřík. Oba dva jsme se napili a už nemáme flašku. Tak si to pojď rozdat na ferovku. Boom. 27, ty vole. 27. Je to tam. Ani to nebylo zase tak těžký, čověče. 800 soulů. Shard, no tak. Lepší než short sword. Long sword. Hollow soldier armor. To je vlastně všechno. Nebo ještě něco padá. Ne, jenom tyhle tři věci. Ty jsou nejčastější. A co s tím kouzelníkem? To zkusím proběhnout. Ten předmět se tím vyprdnul, co tam je. A jdu to zkusit. To je... Já mám strach. Jo, to je výtah. Tak ale pozor. Skvělý. Ještě lepší. Jo. Jo. No nic no, tak jsem opět chcípl. Wow. Omega. Oh
Omega.